Zahrajeme video s Antibojem a video s Kubalkou. A počkejte, myslím si... Tak, myslím si, že může mít na to. Mýho výtahu, všichni do mýho výtahu. Máš smůlu, vole, pojď, pohni. 1, 23, 22, 23, 2, 1, Davis, Ohio, Fake Ohio. Někdo neříkal, že jdeme super hardcore. Ale já jsem to říkal, protože jsem tajný Sigma muž. Dream. No dobré. A pozor, je to falešný klíč, jo, hoši. Kubalka se spala. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Já jdu speedrunovat. Au. No, teď se malem chcípu lidi, a nevím, proč mluvím jak fyzik. Já chci speedrunovat. Ouch! Kdo to tam odpálil? Já jenom slyším to haleluja. Do prdele! Já jsem chcípl na banán! Já jsem chcípl na banán! Dobrý, kamu já třeba nic nevidím. Já bych se nesteru na nějaký revive, já se nebudu revivovat. Ice, ice, baby. Tuturu, turu, tuturu, turu, ice, ice, baby. Pojď tam, můžeš svítit, nic nevidím. Já jsem se neuživil. Když jsem se na psíkovi, tak si založ mavko. Že si založíš co? Jestli se dostaneme k psíkovi, tak si založ mavko. What the fuck? Bro, ale jenom ti chci říct, že mimo video, že prej oni tě neslyší. Budeš jenom v závěrečných titulcích, protože mě se Discord vypíná, takže tě neslyší. Máš se jenom u Antibojové videu. Ale u mě ve videu neslyší, takže já tam musím dát do odkaz tvýho videa ještě na konci. Já se teďka s nikým nebavím, oni vás neslyší, já se teďka bavím, tak vlastně já se bavím do počítače, vole.
Dobré, tak kdo je mrtvej, tak může jít na můj private server. Já na ní seru, vole, bude trvat asi ani ne 5 minut, protože polovina videa mi crashlo natáčení, takže to je u mě normální, takže čau.